Ahoj, vítejte na lekci hry na kytaru s písničkou Koukám, jak celá země vstává od Michala Tučného. Ta písnička je taková typická bluegrassová, westernová, rychlá a v podstatě skoro všude v ní máme baré akordy, ale přece jenom je tu možnost, jak písničku mohou zahrát i začátečníci, i když už musí mít zvládnutých mých 7 lekcí. Koukám, jak celá země vstává a připadám si jak ztracený syn. Já ten obraz dál v srdci přechovávám, každý noc na celý kraj tvoří svůj stín. Raní patrnu jezdí dlouhá léta, zimně v létě v každým počasí. Postávám na pátý nástupišti, než si tu ten courák přihasí.